Takže vás zdravím tady u dnešního videa. Dnes, jak můžete vidět, jsem tady a Vojtěch, dneska se tady podíváme na René Parody a na Jimmyho přátela. Jsem na to zvědavý, co tady řekne tady pan René, uvidíme co a jak a tak dále. René Parody je na Jimmyho. Ahoj lidičky, je to pro mě strašně těžký, ale moje minulost mě dohnala a chtěl bych jednou provždy vyřešit. Zhruba před 7 rokama jsem si vzal hypotéku. Hodně přes 2 miliony. A zbývá mi do... OK. ...platit 1 800 000. Za tu hypotéku jsem si koupil nějaký majetek, který bych nejradši neměl. Byl bych nejradši bez té hypotéky, abych mohl žít, abych nemusel pracovat, protože ta... Tak proč jsi vzal hypotéku? Nemusel jsi si vzít hypotéku a vzal jsi si ji přel... Tvoje rozhodnutí, ale každý udělá nějakou chybu víceméně v životě, takže když to tak řeknu, René, nejsi sám, co dělá chyby, ale v pohodě. Hypotéka mě tíží prací a daleko bych byl radši, kdybyste mi pomohli to jednou proždy vyřešit, abych nemusel chodit do práce dřít. Abys nemusel chodit do práce a dřít. René, každý chodí do práce a dře se. Neboli chce pracovat, takže víceméně, pokud si takovej a řekneš to takhle víceméně, nevím, kam ti míříš, René. Banácky a tak dále, ale abych tady s váma mohl sedět a povídat si, abych nemusel pracovat, já jsem udělal životní chybu. Abys nemusel pracovat, přesně, to je strašný. Tohle jsem se těšil. Takového člověka jsem chtěl mít doma, vole. Jsi tu hypotéku vzal? Takového bych chtěl mít doma, ty vole. To je strašný. Protože od té doby fakt jako musím hodně dřít. A mě to nebaví. Nejradši bych seděl tady s váma. A proto vás prosím, mý věrný sledující a vy ostatní, abyste mi prosím vás přispěli. To je na PayPal. 1 800 000 korun. Což je v eurech nějakých, dejme tomu, 70 000. René, ty tady žebráš o milion. Ty tady žebráš vlastně od lidí peníze? What the fuck? To by si měl nějakým způsobem přehodnotit, hochu. Měl by se dát dohromady a jít pracovat úplně v pohodě. Lol, měl by si prostě, nevím, ty vole, tak tohle je dost hustý. Euro, budu vám neskutečně strašně moc rád, abych potom nemusel chodit do práce. Abys nemusel chodit do práce, abys byl línej doma sedět na prdelce, ty vole, hned bych tě hnal. Ty budete muset chodit do práce dál, protože si na to třeba půjčíte. Bez tak teď tady je bizár na tohle. Ale mě to nevadí, Já budu mít vyřešenou svoji těžkou minulost a já do práce chodit nebudu muset. Že lidičky, můj PayPal, René Renias, vybírám 70 000 euro. Prosím a budu děkovat každému z vás, kdo mi fakt pomůže, protože já už jsem absolutně zoufalý, já bych nejradši do té práce nechodil. Ty vole, nikdo nechce v tomhletom státě, nikdo nechce pracovat tak tvrdě, nikdo nechce nic dělat, jenom sedět na prdelce a nic nedělat, prostě hrůza, je to hrozný, je to prostě příšerný, jo. Nejradši bych seděl tady na TikToku a nic nedělal, ale bohužel, ta minulost mě hodně tíží. Mějte krásný večer, mám vás všechny rád a budu se těšit, až mi fakt jako tu minulost vyřešíte. Jste skvělý a úžasný. A běžte do práce, je neděle, běžte na přesčas v pondělí. Vemte si 16, aby mě jste pomohli. Děkuju. Aby jsme ti pomohli. Ty René, ty by se směl jít opravdu někam to.
To je bizar toto, to je strašný, to je hrozný prostě, to je příšerný, co tady řekl. Tak s Jimem, to normálně je to jak s Jimem. Pan mlha. Jdeme se pojádat na vlahu. Aby se samozřejmě, já si strašně moc přeju, aby Áďa skončila na sociálních sítích. Já si myslím, že to bude konečná pro reakční kanály, jako je Jacob, jako je strážce internetu, který ještě před rokem byl úplně jako nic. Dneska se vybudoval za takového spasitele Adély. Nemyslím si, že jakoby by bylo... Ano, chtěl bych taky, abych skončila Adéla. Chtěl bych, aby prostě žila tak nějak jako normální život, aby si našla prostě život, který by mohla docílit. Samozřejmě ten reakční kanály už tak nebudou jako takový jako dřív, ale oni si třeba najdou někoho, kdo by mohli takhle šťouchat do toho člověka. No jasně, merci. Určitě by měla chodit na procházky kvůli kondici. Určitě, já s tím souhlasím, ale opravdu je to malý pes a teďka si vem, já jsem to řekl, já jsem to vysvětlil. Adéla byla pořád doma. Já mít malýho psa, být zajištěný, nemusím chodit do práce, tak chodím. Já bych si psa nekoupil, já psa nemám. Já ho prostě nepotřebuji. Já si myslím, jakoby, že Adéla, když je doma, a věděla, že bude doma, tak si myslím, že by toto mělo být úplně v pohodě. Že by úplně v pořádku měla chodit s ním ven, jako být doma, zalezla, prostě hrůza. Hrůza děs, s tímhle s panem Lhou, jako asi souhlasím. I kdybych jednou jako chtěl, ale tak určitě bych chodil se psem prostě pořád ven. Když bych chodil do práce, měl bych psa, tak prostě s ním zajdu prostě ven, to je jasný. Ale tenhle ten malý pes opravdu nepotřebuje venčit čtyřikrát denně, jako venku. Ne, to zase nepotřebuje, ale bral bych ho dvakrát nebo třikrát bych ho vzal prostě ven. Jo, to, že to prostě Adéla zanedbávala, což víme, na to jsou důkazy, já to tady určitě jako prostě vyvracet nechci, ani nebudu, tak je samozřejmě nesmysl, jo, to tady prostě nebudu tvrdit něco, co není pravda. Ale jenom chci prostě poukázat na to, že ten pes nepotřebuje tolik pohybu a tolik venčení venku, jako jsou velký psi. Opravdu ta čivava je malinkatá. Jo, já mám kamaráda, který má taky čivavu s přítelkyní. Jo, tak jako když s ním chodí třeba jednou nebo dvakrát, tak neříkám, že to není nic jako na čivavu, to stačí dvakrát nebo jednou. To jsou psi, který prostě nepotřebují tolik té péče, nebo jako potřebují péči, ale jsou takový prostě, si myslím, že ty psi jako nepotřebují tolik venčit jakoby v tomhle smyslu. Oba dva chodí 12 hodin do práce, takže prostě opravdu 6 hodin ráno vypadnou a třeba v 7, v 8 odpoledne nebo večer prostě přijdou domů. Samozřejmě pak toho psa vezmou ven, ale opravdu ten den tam je prostě celý den sám. Ten pes samozřejmě cítil nějaký řev, určitě bytí si nemyslím úplně, že by ho Adéla byla. Ale ten pes je chudák. A to si nemyslím, atmosféra samozřejmě za hovno stála, určitě. Já když jsem ji opravdu viděl a byl jsem tam, Řepina vám to zase potvrdí, byl jsem tam asi 7 dní, tak opravdu Adéla stála na kuchyni, opřená o ostrůvek, a opravdu měla prostě před sebou telefon teďka, jak mám já, a odepisovala, buď měla stream, nebo odepisovala. Ale tohle je jako prostě stream a tohle je prostě to, ona by měla prostě si najít jiný způsob životního jako života. Prostě Adéla prostě by si měla najít prostě práci a být v pohodě, najít si práci, která ji nebude tak zátěžově nutit, jakoby, aby vydělávala tolik peněz, jak z toho TikToku.
Myslím, že by jí stačilo pár tisíc, ale aspoň by se snažila pro to něco dělat. Tak jsem to chtěl říct. Podepisovala. Hlasovkama prostě posílala odpovědi ostatním lidem, kteří ji prostě nějakým způsobem konfrontovali. Takže tak. Teďka jsme teda, pojďme se teda bavit, co je teda teďka, jo. Řepina mi psala, jestli jsem, teď to nemůžu najít, jestli jsem, jo, koukám, ústí na torici dalo gol na 1-1, super. Jestli jsem Jimmyho partner, nejsem Jimmyho partner, ale byl jsem u Jimmyho, protože je kousek tady vlastně v Praze. No já si myslím, že Jimmy je prostě takovej ten typ, který prostě ví, co dělá jako a chce strašně, aby byl prostě na internetu zviditelný, a tak ví jako prostě, aby na něj udělali reakce nebo tak, prostě si myslím já, jako že on je to jinak normální, obyčejný chlap, který prostě by mohl jít třeba pracovat a dělat, akorát, že je na TikToku, chce se zviditelnit, tak dělá provokace na reakční kanály a tak dále, prostě. Jo, nevím, jak to tam má, ale je to tak. Ale myslím si, že ten myšlenkovitě je to tak, aby získal víc lidí, aby získal víc donatů a tak dále. Nebo donaty nejsou tam, ale samozřejmě nějaké tam dárky nebo tak, prostě růžičky nebo co na tom TikToku prostě je. Je kousek od nás, z Vršovic, takže jsem opravdu tam byl a bál jsem se trošku, co Adela bude dělat. Adela byla naprosto v pořádku. Takže asi tak. No tak Adela, jako si myslím, že samozřejmě, že byla naprosto v pořádku, když jí nic netížilo, samozřejmě. Mám Dobrmany, adoptovala jsem malého prince a je fakt, že malým jim nestačí, ale co mu dala? No já upřímně nevím, já jsem zase potom slyšel, že snad Adela toho psa vlastně koupila od někoho, což vlastně jako logicky vždycky toho... Tak to je jasný, že od někoho. Psa vlastně koupíte od někoho, ale štěně. A vždycky, když koupíte prostě štěně, tak ho musíte načipovat. Ale na svoje jméno. Prostě na adresu, na svoje jméno. A snad údajně by tam měl být čip s jinou adresou a s jiným majitelem. Což trošku tomu nevěřím. Já upřímně nevím, kde ta Adela k tomu psovi přišla, ale my nevíme. Já si taky myslím, že jako ten pes... Neměl jiný čip a tohle to všechno, tak si myslím, že to vypadá, jako kdyby ho jakoby, no, ukradla víc ve finále, ale nevím, prostě ten pes je u ní, tak vlastně tak. Původ toho psa, to neví nikdo. Adela ho nekoupila, dostala ho. No jasně, takže ten pes byl ve finále někde z útulku, že jo, jako to... No, anebo ho získala, no. Víceméně, jo. Spíš se myslím, že ho třeba futurku dostala a nebo prostě to a nenapsali to na ní. To nevíme, jo, ale my víme, že jste tam byla a instalovala kamery. Kamery tam byly, to je pravda, ale kamery, já to se omlouvám, když jsem vám tvrdil, že jsou venku, nikdy venku prostě nebyly. Takže tak. Dostala ho od rodiny a na čipu je chovatel. Já si myslím, že to tak není, ale dobře, možná jo, OK. Je to možný, nevím. Říkám, psa nemám, když jsme teda jako měli psi. Koupila jí ho její sestra s mamkou. Aha, tak to teda nevím. Strašně dlouho, nevím, jestli jsme měli čipy v Texe, nevím. Každopádně lidičky, napište mi prosím, je vás tady 45, napište mi váš názor na Jimmyho. To mě strašně moc zajímá. Názor na Jimmyho. What the fuck, aby se on pan Mlha mohl zviditelnit, tak řekne názor na Jimmyho a by on to mohl komentovat. Další člověk, který se chce zviditelnit, jenom zviditelnit ve finále.
Člověk, který prostě by měl chodit normálně do práce, být v klidu, a takový chlapec, jako je třeba Jimmy nebo pan Mlaha, by měli prostě chodit do práce úplně v pohodě, mít svoji rodinu a tak dále. Já myslím, že jako mají k tomu jako odpor té práci, tak prostě tady na TikToku, aby se mohli zvidit a oni, tak se ukazují a projevují. Jasně, Čech má pes od narození a ten se přepisuje na nového majitele. Ano, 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 to by tak mělo být. Pes by se měl přepnout, nebo když ten majitel má nový, když je nový majitel, tak bys měl mít svůj čip. Nechodila na očkování. Jasně, takže vlastně ve finále jsem si to myslel správně. Tím teda říkám, že mám pravdu, protože jsem to samozřejmě neviděl na 100%. Tam je napsáno, je to kokot, bych to lajl. Tak ale děkuju. Je to kokot vychcenej. Ale musím s tím trošku souhlasit, ale ještě počkám. Čipy jsou, nebo takhle, čipy už... Ale víš co, a kdo to nedělá pro peníze? Kdo tady teď nikdo nedělá pro peníze? Tak všichni tady na TikToku dělají, všichni, absolutně všichni dělají to pro prachy, aby to mělo růžičky, aby to mělo to, aby to mělo prostě content, tak tady prostě je to tak. Dnes mají implantovány i někteří lidé, aby se neutráceli. Jasně. Dobře. Taky dobrý názor. OK. Podvodník, měl by se jít léčit přikoušeli. Já vám něco řeknu o Jimmym. Já, když jsem tenkrát ještě vystupoval pod přezdívkou Nic než pravda, Nic než pravda. Krát vlastně teď je pan Mlaha. Adély, to je vlastně rok zpátky, ani ne. Tak jsem se s ním strašně moc pohádal. Strašně moc. Jenže bohužel Jimmy šel samozřejmě s kopačkou. Šel právě... Jo... To stačí. Já prostě nechápu takovýhle velký lidi, jako je... Oni vypadají jak hora a oni nemají práci. Do prdele. Všichni makaj, ty vole, já tohle nechápu prostě, já toto nechápu lidi. Čí kopačka, bylo tam dalších jich lidí, já si úplně nepamatuju ty jejich jména. A vím, že Jimmy je malá K a tři tečky, VA, kde jsi mě úplně zablokoval za jediné slovo. Vím, že jsem mu tam prostě argumentoval všechno tohleto možný. Ten člověk mě pořád stlumoval, takže jsem vlastně ve finále nemohl říct jedno slovo. V životě bych nepoužil, nebo v životě bych neukázal na někoho, kdo vypadá špatně. Jo, každý jsme se narodili nějak, každý se o sebe staráme nějak, každý prostě vypadáme... Ale ano, vypadáte... Ano, přesně vypadá každý to, neměl by každý soudit podle toho, jaký je, ale podle toho, jak je vevnitř, jo, samozřejmě. Ale toto, když vidí, že má nějakým stylem podbody, neboli dělá nějakým stylem podfuky a vydělává na tom peníze a ještě, jestli nezdaňuje prostě na TikToku, nezdaní prostě to, své peníze, tak je to hodně velký průser, jo, hodně velký, když to dělá na živnost. Pokud živnost nemá, je to v prdeli, totálně. Tak jako si jako prostě vypadáme. Mně se strašně líbí to, když Jimmy uráží lidi za to, jak vypadají, a ve finále Jimmymu chybí tady, vole, asi 80 zubů. 80 zubů, tak proto má tu roušku. Je strašně moc štipný, ale strašně moc. Jo. Já jsem se vždycky říkal, proč ten Jimmy vlastně nosí jako roušky? Já už to dneska vím.
protože se prostě stydí za to, že nemá zuby. To je prostě něco. Ty vole, místo toho, aby si zaplatil zubaře, místo toho, že tady, tady má peněz jak prase, no jak nasráno z těch lidí a udělal si zuby normální, tady by to bylo v pohodě. Takže a mladý tak... chlap, který poměrně může mít zuby úplně v pohodě, tak si takhle kazí, nevím. Zpíval písničku Jsem psychopat a já jen napsala nelže. Nebo nelži, možná, nevím. Nelži. Jimmy tlumí každého, kdo mu řekne pravdu. Já jsem mu tu pravdu několikrát řekl, řekl jsem mu ji do očí a tak, no. Každopádně Adéla se nachází teďka v Příbrami. A je to velký problém. Cože říkal s Příbrami? A je to velký problém. Jo, že je velký problém, že je v Příbrami. Když tak lidičky, já vás na chvilku teďka, ústí teďka bude 2-1, super. Já vás teďka na chvilku lidičky slomím a vrátím se tak za 5 minut, maximálně. Zkuste lajkovat co nejvíc, aby se dostalo co nejvíc lidí sem na ten kanál. Ten svině taky, pan Mlá. Ty vole, on je na chvíli stlumí, aby prostě zkuste mi dávat penízky, ty vole. Nebo na ten stream a já vám pak řeknu ještě spoustu. Tak děkuji. Teda ty jdi, místo tam měla napsat, teda ty si pěkně stloustnu, ty jdi pěkně tloustnu, lol. Jako tady, nevím. Je. Ty komentáře. Jo, tolik lidí a tolik rozruchů, ty vole, to bych nedal, pane Mlho, ty jo. Jo, aha, takže takhle, on dává pivečko. Dívej, na co kameroval, kde chlastá pivo? Chci udělat jednu věc, a to je to, víme, že Adéla není u rodiny, to víme. To není ve finále žádný tajemství. Jak to víme? To je zase další věc. Je chutná pivko, docela dobrý, hele. Je to sice desítka, ale fajn docela, no. No fuj, desítka. Jak to chceme udělat? Chceme to udělat tak, jako to udělal Jimmy. Prostě si jich vezmeme zase k sobě, bohužel. Tentokrát ale bez Jimmyho. Ne. Prostě si jich vezmeme my, tentokrát bez Jimmyho. Tak to jsem zvědavý, ty vole. Nic nemá, teď se nalemtá piva a bude konec. Přesně tak, jak tady píše, merci. Pojďte když tak lidi ještě prosím vás lajkovat. Já se tam řepiny... Řepinu chcete na okno, nebo ne? Nebo jste práci, nebo jak to vidíte? Takže řepina... Je tam na okně někdo? To se nevím, kde, no. Černý, vole, nebo... Tě. Prši, no. Asi jo. Well. Aby se mi to nějak jako... Jo, jasný, jen rád volá, aby dostal peníze. No dobrý den, jak se máme? Dobrý, odkud jsme, já se mám dobře, jak se máte? Už jsi z Brna, vy? Z Brna, jasně. Já jsem teďka tady v Příbrami, kousek vlastně od Prahy. Asi možná víte, kde to je. No jasně, nebudu urážet Brno, protože mě to ve finále moc jako nebaví.
Hodíme nějaký duel, mě to docela chybělo za tu dobu, co jsem tady. Dá si duel. Jo, já jsem tady zase dlouho nebyl a tak no. Každopádně co nový o Brně, jak máte dneska počasí v Brně? Máme tady teplo. Tak ono je půlka srpna, no, kdo by to čekal, že? Ale my jsme odjížděli ráno z Prahy, byla strašná zima a pršelo. Tady zatím jako je to normálně, no. Zatím tady jako je pod mrakem, ale neprší, no. Jako já nejsem z Brna, ale jako bydlím tu jako... Já nejsem z Brna, ale bydlím to jako... Co? What the fuck? Jo. No jasně. Jinak žiju jako sokolově. No jasně, no. No jo, no. No a znáš večer... Jak má tu malou... Nadel? Shopaholic Nadel? Jo, co znám. Jaký na ní máš název? Mě zajímá. To mě taky zajímá. Od druhého člověka. To ne. No jaký na ní název? Já? Ale to je strašně složitý, jako. Já si myslím, že spousta věcí neudělala dobře a... Ano, spoustu věcí neudělali dobře, protože víceméně tady reakční kanály budou komentovat tak, jak to je, prostě, jo. Mlho, asi tak to řeknu. Ale myslím si, že to je holka, která prostě potřebuje pomoc, jako. Ano, potřebuje pomoc a ty ji přinutíš určitě, si ji nastěhuješ k sobě, pane Mlho, určitě. Už tě vidím, jsi stejný jako ty ostatní lidi, abys nahnal více sledující, si myslím já. Tam je ten tah určitě. Jakože hodně pomoc. Jako hodně pomoc, jako. Díky za svíčku. Díky. No, ty k tomu donutíš určitě. Taková jednorázovka, ne? Radši si kup vapu, to bude mnohem lepší. Já mám vapu a jsem za ní radši, než za tu jednorázovku. Můžete zeptat? No, zeptej se určitě. Máte něco proti Romu? Máte něco proti Romu? Lol, tyjo. Ale já mám ve finále vlastně cigány rád, jako. To je můj názor, ale já si myslím, že ve finále dnes jsi černý, bílej, vole, žlutej, vole, jako já nevím, jaký seš, vole, jo. Já si myslím, že to je ve finále vlastně všechno stejný, hele. Ale mezi Čechama se najdou svině, kurevský svině, to samý mezi cigánama se najdou svině, jo. Co takhle já vím, tak cigán by v životě nezavraždil svoje dítě, jo. Nebo v životě jsem o žádném takovém případu neslyšel. Jo, takže palec nahoru. Na druhou stranu, hele, já si myslím, že už to je dneska, je ta společnost je dneska taková, že opravdu jako se neřeší, jestli jsi bílej, černej, vole, nebo takovýhle věci. Dneska se podle mě řeší to, jestli jsi, vole, teplej, nebo jestli jsi lesba, nebo jestli jsi, vole, jestli se cítíš jako auto a takovýhle věci. Já vždycky na to říkám jednu věc, jo. Já mám... Ty typický, přesně takový typický normální člověk, pan Mlha, je prostě normální člověk, který se chce jenom zviditelnit, tak tady prostě natočí video, jmenuje se pan Mlha a tím to zhasne. A přitom je to úplně normální, obyčejný chlap, který se chce jenom akorát upozorňovat sám na sebe. To je můj jediný názor a teď říká na tohleto. Já si myslím, že zase svým způsobem má pravdu ohledně těch Romů. Já taky ohledně toho nemám nic proti tomu, ale jak říkám, zase se chce pan Mlha zviditelnit. Já mám kamarády geje, jsou to superoví chlapy. Máme rád, ty vole, jsou to úžasní lidi, ty vole, jo, gejové, nemám proti ním absolutně nic, a to samý lesby. Trošku se mi nelíbí to, když pak někdo řekne, já se cítím jako letadlo, nebo já se cítím jako auto, vole, nebo tohleto, to mi přijde trošku jako blbý, ale chápu to asi, jo. Ale říkám jako gejové, lesby, mě to je úplně uprdele. To samé, jestli seš cigán, vole, jako jestli seš cigán, kámo, tak buď to má svůj, tak buď svůj, tak buď cigán prostě. Jako co ti má kdo říkat, ty vole, že seš, vole, tohle, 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 to je úplně jedno, ty vole.
Chápeš to? Podle mě v dnešní době, ty vole, jako. Jestli jsi to, kámo, došel před 20 lety někde v Ústí nad Labem, ty vole. Bo v Teplicích, nevím, vole. Ale kámo, jsi cigán, tak buď hrdý na to, že jsi cigán, ty vole. No, neříkám. Nerozumíš, jako to je můj názor, prostě. Takže asi tak, ne. Jako Češi ti ostatní, jako neberu TV, ale jako se... Ale víš co, ono vždycky najdeš prostě rasisty. Češi, jasně, Češi to jasný. Nebo ne... tak to je jasná věc, ne, tak jako toto. Říkám, že Češi všichni jsou rasisti, jo. Ale jako Cigáni jsou taky pěkní rasisti, jako to si budeme povídat, jo. Jo, ale to je prostě kámo, ale to je kámo prostě člověk za člověka, chápeš? To je prostě... Ty vole, tady jsme úplně jako v, ty vole, v naběžním prostě, na běžní komunikaci, jak kdyby ty jo, byli jeho kamarád, ty jo, nevím, prostě. A tohle to nedávám prostě. To nevím, tohle ten duel, to je furt dokola. Počkej, on tam bude mít celou dobu jeho. Nebo... Ale já tady mám asi 60 lidí, tak pojď tam něco zahrát. Pojď nějaký... Každopádně lidi, napište mi, no, myslím si, že má dvě děti, nevím, kolik má dětí, jako určitě jedno má, jako, ale mi Fedet jo, přijde jako nejlepší reakční kanál, co se týče ADL, jo, nemůžu říct ani prd, jako proti němu, ale prostě mě, jako, osobně prostě zklamal, takže tak. Já osobně zklamal. Já jsem ADL v životě nepodělal, ale můžu. Asi myslím, že pane Mlho byste měl se chovat úplně normálně, jít do práce a být úplně v klidu. Bez toho, aniž byste prostě tady natáčel videa. Myslím, že takový člověk by... Myslím si, že takovýhle člověk je zbytečný na TikToku a jenom se upozorňuje na sám na sebe víceméně. Jako je to můj názor. Můj názor může se mýlit, ale jak říkám, pane Mlho, jo, to je to samé jako ten Jimmy nebo René, taky se tady chce prostě zviditelnit, tak dělá prostě maximum, aby ty reakční kanály mohly tady prostě natočit na ně video nebo reakci, takže asi tak. No nic, já se s váma tady asi rozloučím v tomto videu, budu se těšit na další video, zatím se mějte a ahojda.